My započneme toto biblické probírání slova bratrem Frankem ve jménu Páně. Zdravíme k tomu všechny bratry a sestry, všechny přátelé daleko ve světě, kteří se online připojili celá srdečně. My jsme Bohu vděční za jeho slovo, které on nám zjevil. Ta poslední zvěst zpět k Bohu, zpět ke slovu, zpět k začátku. Já čtu slovo ze Žalmu, jeden verš, Žalm 119, vers 160. Hier heißt es, der ganze verš 160, tady je napsáno, nejpřednější věc slova tvého je pravda, je pravda, Boží pravda, celý obsah od 1. Mojžíšové 1 až zjevení 22 je Boží pravda. A na věky trvá všeliký úsudek spravedlnosti tvé. Vála dík. Prosím nyní bratra Franka. Také já bych chtěl všechny velice srdečně pozdravit, jaká přednost, že mi Boží svaté slovo věříme, srdečně respektujeme a celý spásný plán našeho Boha v tom nalezáme. Mnohé pozdravy, jak již tak často od bratra Müllera, od východního pobřeží, od všech bratří a sester, bratr Manuel, bratra Lutika z Austrálie, od sourozenců Anderson, Nového Zélandu, ano, od všech bratří a sester, ze všech národů a řečí, od bratra Tati, od bratra John, ano, mohli bychom pokračovat jména nazývat. My jsme Pánu velice vděční také za to již čtené slovo ze Žalmu. Pro nás je ta Bible ne jednoduše jenom kniha. Pro nás je Bible Boží svaté slovo. A my děkujeme Pánu, že on nám to spojení ke slovu z milosti daroval. My žijeme v čase, kdy ty lidé navenek na to křesťanství ještě teda ho mají, oni slavějí Vánoce, oni slavějí Veliký pátek, oni slavějí Velikonoce, oni slavějí na nebesa vstoupení Krista, oni slaví Lepnice, ale s tím, co v těchto dnech stalo, osobně nemá nic společného. A jestliže my pak o tom uvažujeme, že
z celého obyvatelstva lidí na zemi 2,2 miliard ke křesťanství se počítá a potom na to myslíme, jak málo skutečně srdečně věří. To misijní pověření jsou tomu poslušní, činit pokání, jejich obrácení ke Kristu prožili, jejich obnovení, jejich znovuzrození, ty prožití spásy osobně mohou vysvědčit. Potom nás plní veliká bolest. My všichni víme, že my na konci konečného času jsme dorazili. Každý den jsou nové zprávy toho, co na zemi se stalo. Nic nezůstalo tak, jak to jednou bylo, ať v hospodářství, v lese, v industrii, v provozu letadlem, všecko se změnilo. A jestliže my pak na ty předpisy myslíme, které k shromážděním jsou nutné a musí být dodržovány. Potom přeci poznáváme při všem, že ten čas jde ke konci, že bezradnost mezi národy jest. A když my pak ještě do Afghánistánu hledíme, na místo v zemi pořádek udělat, na to, aby všichni lidé v jejich domích zůstat mohli. Ne, a jas ještě jednou ne. Tisíce a tisíce opouštějí svůj domov navždy. Ty problémy musí tam být řešené, tam, kde vznikly. Jinak vznikají nové problémy v jiných zemích. Ale tím my se nebudeme zabývat, ale jednoduše to bolí, jestliže vidíme, že nikdo již více něco říct nebo určit může. Všecko je mimo fugu a bratři a sestry. Je to skutečně čas konce, ve kterém my žijeme čas. A náš pán tento zřetelně řekl, zvláště také u Matouše 24, když byl on tázán od svých učedníků, kdy se toto stane, které je to znamení tvého návratu a toho konce času světa. Bratři a sestry, jestliže Boží svaté slovo věříme a dostáváme zjeveno, potom poznáváme, že ten návrat Ježíše Krista velice blízko posunut jest. A my jsme pánu vděční, zvláště za ten přenos, že všechen svět skutečně
ve všech řečích a je, říká se mezi 3 a 4 miliony. Slyší pravidelně ty bohoslužby 3x v týdnu. Pán volá ven. My všichni víme, že žádný z těch 350 křesťanských kostelů společností své učení nezmění. Ani jediné. Myslete na to. Něco opravit a proto my dnes do svatého písma nahlédneme a zjistíme, kdo tomu bludu lidí za oběť propadl a kdo milost u Boha nalezl. Kdo milost u Boha nalezl, tomu Pán dává své cesty vědět. Kdo věří Otce se, tak jak písmo to řeklo, bez jediné diskuze. Jestliže Pán například myslí pověření v něm řekl, že my do všeho světa máme vyjít ven. A to evangelium Ježíše Krista zvěstovat. A potom ty, kteří uvěřili, máme křtít. A když Pán jasně pak říká, kdo věří a pokřtěn jest, ten bude spasen. Zdali to musí být ještě vysvětlováno? Jistě ne. Kdo Boží spásné zvěstí uvěří, kdo v Ježíše Krista v to dokonané spasení věří, kdo srdečně věří, že Bůh v Kristu byl a ten svět sám se sebou smířil a že jenom jedno zjevení Boží na zemi existuje. A to se stalo v Ježíši Kristu, našem Pánu a spasiteli, který mohl říci, nikdo nepřijde k Otci, jedině skrze mě. Ta víra v Ježíše Krista, ta víra v to, co Bůh ve svém slově řekl a všeobecně, ta víra v Boha a v to, co on zaslíbil a co on ve svém slově řekl. Každou část jsme již ve všech těch uplynulých letech a vysíláních osvítili evangelizační část, učitelskou část, tu prorockou část. Bůh přeci ty různé služby do církve posadil a postaral se o to, aby ty skutky apoštolů písemně byly pevně podržené, to zakládání novozákonní církve. A potom ten apoštol Petr, Jan, Jakub, Judas, Jidáš, ten bratr
Vy víte všichni, kdo oni byli, Jakoba, bratři a sestry. Dnes my jako první budeme probírat to, co Bůh z těch udělal, kteří jemu věří, že jsou jeho majetkem učinění, pravdě znovu zrození skrze slovo a ducha a z dětí lidských Bůh, ten Pán, Boží děti udělal. On, náš spasitel, ten prvorozený mezi mnohými bratřími, on je ten stěžení bod našeho zjistování. Nož chceme některé biblické místa číst, prosím pěkně, my čteme z Juda verš 3. Juda verš 3. Da es mein Herzenswunsch ist, euch über unsere gemeinsame Rettung zu schreiben. Je to má přednost vám o společné spasení psát. Cítím být nucen mém dopisu na pomoci vám adresovat, abyste o tu víru bojovali, která tím svatým jednou provždy předána jest. Dík Pánu. Toto slovo je všem opravdově věřícím ve všech časích, ve všech národech a řečích adresováno. Bojujte za tu víru, která těm svatým ve svatém písmě jsou ty opravdově věřící jako svatí a milovaní označení, protože na základě Jana 17 prožili, co náš Pán ve své modlitbě řekl. Po světě ve tvé pravdě. Tvé slovo je pravda. A zde my jsme vyzváni za tu víru bojovat, která všem navždy, tedy ne jednou dáno a potom zase vzato zpět, pozměněno a nově začíná je ne. Za tu víru bojovat, která těm svatým, těm spaseným, těm lidem, kteří milost u Boha nalezli a kteří věří a poslušně spolu spojení jsou, kteří k víře přišli, kteří se biblicky skrze jednorázové ponoření na to jméno Pána Ježíše Krista nechají pokřtít a potom to zaslíbení prožijí duchem a ohněm být pokřtění, kteří skutečně osobní prožití spásy učinili. My bojujeme za to, co nám Bůh z milosti daroval. Bojujte o víru, která je jednou navždy dána.
A to má skrze naše vysílání nalézt zdůraznění. My nereprezentujeme žádné společenství víry, nýbrž tu víru, pravou, živou víru v toho pravého, živého Boha, který se nám v Ježíši Kristu zjevil. A my prosíme všechny, aby k původu se zpět vrátili, ke začátku zpět přišli a skutečně jenom tak věřit, jak písmo říká a to, co říká, také prožívají. Čteme dále. My čteme z 2. Timotové, 4. kapitola, verš 7 a 8. Boj, výborný bojoval jsem, běh jsem dokonal, víru jsem zachoval, již zatím odložená jest mi koruna spravedlnosti, kterou za mi v onen den Pán, ten spravedlivý soudce, netoliko mě, ale i všem těm, kteří milují příští jeho. Amen. Toto slovo apoštola Pavla jednoduše náleží k tomu, co my ve verši 3 u Judas dopisu četli. On svůj běh dokonal, víru zachoval až do konce. Věrný zůstal, ani jedenkrát neodbočil, nýbrž tu víru, která těm svatým jednou provždy předána jest, až do konce, ani by jí zranil, zachoval, a proto, on mohl říci, a nyní je pro mě ta koruna spravedlnosti připravená pro všechny, kteří tu víru, aniž by ji zranili, zachovali, je ta koruna spravedlnosti připravená a Pavel tento dozřetelně řekl, kterou Pán, ten spravedlivý soudce, mě v onom dni dá. Ale nejenom mě, nýbrž všem, kteří věrní zůstali, i tobě a mně, milovaní bratři a sestry. Dnes jsme my míněni. Dnes Bůh mluví skrze své drahé a svaté slovo k nám. A nyní my některé verše budeme číst, které nám všem půjdou k srdci. A prosím vás, každý pro sebe, osobně, každý jednotlivý verš ve víře přijmi. Já jenom krátce na to zajdu. My začneme nikdy s biblickým místem. My čteme nyní s Efeským 1 od verše 3. Chválen nech je z Bůh a Otec
Pána našeho Jezu Krista, kterýž požehnal nám všelikým požehnáním duchovním v nebeských věcech v Kristu. Amen. Říkáme k tomu. Vysvědčte to přes Pánem. Řekněte jednoduše, věrný Bože, já ti děkuji, že jsi to zločenství ode mě vzal, všechny hříchy odpustil, všechnu vinu smířil a už to není zde. A ty jsi mě pokoj daroval z milosti, že mi toto slovo s každým požehnáním, které Bůh v nebi měl, s tím on své nebo svoji církev, tebe a mě, požehnal a Pán by chtěl všecko zase napravit a nám nyní na konci do stejného stavu uvést, ve kterém ta církev na počátku byla. Prosím pěkně. Verš 4. Jakož vyvolil nás v něm před ustanovením světa k tomu, abychom byli svatí a nepoškvrnění před obličejem jeho v lásce. Děkuji. I za to chceme Pánu děkovat. S naší sílou není nic uděláno, ale s tou sílou Boží se nám to zdaří. Bohu líbí život konat. Nic neříkat, nic nedělat, co my v přítomnosti Páně říci anebo činit nečinili. Že my skutečně v bázni Boží z milosti směli chodit. Prosím pěkně, verš 5. Předzidí v nás ke zvolení za syny skrze Ježíši Krista v sebe podle dobré, líbé vůle své. Dík Pánu za syny a dcery Boží předurčil podle zalíbení své vůle. O Ježíši Kristu, Synu Božím, nad ním zazněl ten hlas, toto je můj milovaný syn, ve kterém jsem nalezl zalíbení. V Synu Božím jsme my na základě Božího předurčení jako synové a dcery v síle dokonalého spasení ustanovení a tak jistě, že Ježíš Kristus, ten Syn Boží, byl a jest, tak jistě jsme my synové a dcery Boží. Chválen a veleben, nechtě náš Pán, který mohl říci, já jdu vzhůru k mému Bohu a k vašemu Bohu, k mému Otci a k vašemu Otci, našemu Pánu, nechtě vzána čest za to, co on při nás a s námi a nyní skrze nás dělá. Prosím. Verš 6.
ke chvále slávy milosti jeho, kterou zácné nás učinil v milém synu svém. V němž to máme vykoupení skrze krev jeho, totiž odpuštění hříchu podle bohatství milosti jeho. Dík pánu, vzali, nebudeme dovíkdy mít, nýbrž my máme, my jsme to osobně prožili. My jsme srdečně věřili, co napsáno jest. Bůh byl v Kristu a smířil ten svět sám se sebou. A my věříme v to spasení skrze krev Beránka Božího. A bratři a sestry, ten život je v krvi. 3. Mojžíšova 17, verš 11. A proto, protože ten Boží život v Boží krvi spasitele byla, tak on svůj život, svou krev prolil na to, aby na všechny, kteří skrze krev Beránka spasení jsou, Boží věčný život se vrátit mohl. A my jsme z milosti ten věčný život obdrželi. Odpuštění a milost, to se nám dostalo. Prosím, verš 8, kterouž rozhodil k nám ve vší moudrosti a opatrnosti, oznámí v nám tajemství vůle své podle svobodné rady, kterouž to líbost předložil byl sám v sobě. Dík buď pánu. Stále znovu. Uvažujte jednou, milovaní bratři a sestry, že my v našem čase na půdě zjevení postavení jsme, že Bůh v našem čase proroka poslal, tak jak on to ve starém a novém zákoně zaslíbil, aby nám nově do všeho začlenil, zavedl do celé spásné rady a tak, jak jsme četli, který nás skrze zjevení to je nám dáno. Kdo jsme my? Uprostřed převráceném a přetočeném světě, to hned druhé části z dopisu Římanům číst. Uprostřed v tomto čase, v tomto světě, pán lidi, kteří s ním přímo spojení jsou, kteří nadpřirozeným způsobem pánem pověření jsou jeho slovo zjistovat. Tak, jak ty proroci ve starém zákoně a apoštolů v novém zákoně. Tak
Bůh ten Pán našeho milovaného bratra William Branhama přímo povolal, tak jak Pán jednoho Saula na cestě do Damašku v jasném světle se zjevil, tak ten stejný Pán Branhamovi ve stejném světle zjevil a jemu to boží povolání, boží poslání a boží pověření dal. Tu poslední zvěst před návratem Ježíše Krista nést. A my děkujeme Pánu za to, že On naše cesty tak vedl, že my s tím, co Bůh pro tento časový úsek určil, seznámení jsme, že my nejenom kážeme o tom, co před 4000 lety anebo před 2000 lety nastalo, anebo v průběhu času od reformace, nýbrž, že my o tom mluvit můžeme, co Bůh v našem čase učinil. To zaslíbení se odvolává na proroka Eliáše, který Bohem ve zvláštním způsobu použit byl, aby ten lid izraelský, který byl odpadlý a do různých směrů šel, svolal dohromady, na hoře Karmel se to stalo, kde ten prorok Eliáš své pověření musel vykonat. Bůh jej k tomu použil. Ten oltář zase vzdělat, 12 kamení vzít na základě 12 kmenů izraelských a potom znáte všichni ty dějiny, které se tam staly, co všem jiným volali tam ke svému Bohu a nepřišla žádná odpověď. Potom ale povstal Eliáš a aj tam ta odpověď přišla od Boha. To potvrzení, ta oběť byla pohlcená i s tím dřevem, na kterém tam obětována byla. A potom je psáno, že Pán ty srdce svého lidu zase ku obrácení přivedl, že oni k Bohu a ku pravé víře byli zavedeni zpět. To stejné se děje nyní skrze službu bratra Branhama. Ten boží oltář, to učení 12 apoštolů, boží podklad, základ, nově nastoleno. A ten beránek boží je zjistován, který pro nás všecky trpěl a všecko na sebe vzal a nám to smíření s Bohem daroval. Toto je ten den, který Bůh pro nás jako své vyvolené předurčil za syny a dcery Boží
učinění, účast při tom mít, co on přítomně dělá. Ale v království Božím jenom Bůh má rozhodovat a jinak nikdo. A proto jsou všichni proroci od Boha povolání, všichni apoštole od Pána povolání. A také bratr Branham přímé povolání obdržel. Ale bratři a sestry, smím vám říci, že bratr Frank nejenom od 1949 Pána osobně prožil a nadpřirozené věci se staly v mém životě až ku přímému božímu povolání 2. dubna 1962. A bratři a sestry, mně to nepřipadá lehko o těch nadpřirozených prožitích mluvit. A přesto jsou tou hlavní věcí v mém životě víry. Já mohu každého k tomu bodu, tomu datumu, tomu místu zavést zpět, kde Pán se slyšitelným hlasem mluvil a mě jako svého služebníka oslovil. A já jsem Bohu Pánu vděčný, že má služba se službou bratra Branhama přímo spojená jest. A vy, milí, smím to ještě jednou říci, tak jistě, že Pán mě 2. dubna 62 mezi jinými řekl, můj služebníku, zajistěte se pokrmem a potravinami, neboť přijde veliká nouze hladu a pak máš ty uprostřed lidu stát a ten pokrm rozdávat. Pán jenom v podobenstvích mluvil, všech 40 podobenství v těch evangelích jsou nám známé a potom svědčí bratr Branham, že 1. dubna 1962 ten odkaz obdržel, aby do Švýcarska necestoval, nýbrž do Jeffersonville se zpět vrátit na to, aby ten pokrm uskladnil. A tento muž Boží, William Branham, říká mně 3. prosince 1962 v přítomnosti dvou svědků, Ben Woods a Fred Softman, ten pokrm, který ty máš uskladnit, je to zaslíbené slovo pro tento čas. Je to ta poslední zvěst, kterou Bůh nám poslal. A ona je v těch kázáních, které na magnetofonových pásích natočené jsou, ale čekej s tím rozdáváním pokrmu, až ty ten zbytek obdržíš, který k tomu náleží.
Já nevyprávím žádné povídky, já jenom dávám to dále, co řečeno bylo. My všichni víme a prorockou službu bratra Branhama. My všichni víme o tom potvrzení skrze více než 30 let, můžeme říci 33 let. Bůh tu službu, ten dar, to pověření potvrdil, kterou on bratr Branhamovi dal. A potom přirozeně přišel ten časový okamžik, kdy on všecko, co on měl říci, kázat, učit a zjevit, když všecko k závěru přišlo, tak Bůh, ten pán, svého služebníka a proroka k sobě vzal. Že to nyní přesně v mém narození a k hodině mého narození nastalo, za to já nic nemohu, ale já jsem bratra Branhama skutečně v nadpřirozeném mraku viděl, jak on vzhůru vyzdvihnut byl a řekl 24. prosince 1965, krátce před půlnoci, když jsem toto zjevení obdržel. Bratr Branham, ty nejsi syn člověka. Proč já tě vidím na tomto nadpřirozeném oblaku? Bratři a sestry, Bůh se stará o všecko. A my jsme pánu vděční. Od odchodu tohoto jednorázového božího muže jsme my to slovo boží do všeho světa směli nést. Všechny národy, všechny řeči tím jsou vyučováni a do známosti přišli, co Bůh v našem čase učinil. Neboť takto zněly ty slova již 11. června 1933, tak jak Jan Křtitel prvnímu příchodu Krista předeslán byl, tak ta zvěst, která tobě svěřena jest, druhému příchodu Krista předejde. Mnoha léta od 65 přišli a odešli. Ale to slovo páně ty končiny země dosáhlo a všichni sloužící bratři ten stejný duchovní pokrm rozdávají. Jeden bratr šel ve své e-mailu tak daleko v tom, že on píše, já při žádném shromážení bratří už se nebudu účastnit, ke které bratr Frank nebyl pozván. Ty bratři svůj postoj zaujmají, oni poznali, že Bůh ne mnohé vzal, jenom vždy jednou bere a říkám to a ptám se zároveň, jestli jste o jednom jediném člověku slyšeli,
který může říci, já jsem tom a tom dni, tom a tom městě, a v tom a té hodině, slyšitelný, všecko pronikající hlas Páně slyšel. To a to on mě řekl. Takového člověka vy už na zemi nenaleznete. Ten neexistuje. Bůh se o to postaral, aby ve vší pokoře mohlo být konáno, co on ve svém spásném plánu rozhodl. Bratři a sestry, jestliže nyní ještě jedno prožití vyprávím, které přesně před týdnem nastalo, bratři z Belgie, ty přišli na návštěvu a ten bratr jako vůdce slova byl, seděl mě, oproti mě a stále znovu říkal, bratře Franku, já jsem měl takovou touhu pozdravit Pavla. A opakoval to a říkal, bratře Franku, věř mi, ta touha byla tak veliká, chtěl jsem Pavla pozdravit. A on řekl, já už jsem to nemohl vydržet. Já jsem musel přijít a musel tebe pozdravit. A pak jsem se ptal, nuž, co to má s Pavlem společného? A pak přišla jeho odpověď, tak jak Pán Pavla povolal, pověřil a poslal, tak tebe povolal, pověřil a poslal jeho slovo zvěstovat. Mnohé svědectví by mohly být dány. Původně jsem měl ještě v úmyslu ze Římanům číst, jak to s tímto světem a v tomto světě nyní vypadá. Jestliže to můžete snášet, tak mi to jenom přečteme, aniž bych k tomu dal komentář. Jenom přečíst, abyste vděčnější byli za to, co Bůh při nás učinil. Nebo my jsme milost u Boha nalezli. Prosím pěkně. My čteme ze Římanů 1, verš 25 až 32. Jakožto ty, kteří jsou změnili pravdu Boží za lež a ctili i sloužili stvoření raději nežli stvořiteli, kterýž jest požehnaný na věky. Amen. Protož je vydal Bůh v žádosti ohavné, nebo i ženy jejich změnili přirozené sebeužívání v to, kteréž je proti přirození. A podobně i mužské pohlaví opustivše přirozené užívání ženy, rozpálili se v žádostech svých jedni k druhým, mužské pohlaví vespolek mrzkost pášíce a tak spravedlivou mzdu, kteráž na jejich blud slušela, sami na sebe uvodíce. A jakož sobě málo vážili známosti Boha,
Tak také Bůh vydal je v převrácený smysl, aby činili to, což nesluší. Jsou se naplnění vší nepravosti, zlosti, smilstvem, nešlechetnosti, lakomství, plní závisti, vraždy, cváru, lsti, zlých obyčejí, útrhači, pomluvači, Boha nenavidící, haniví, pyšní, chlubní a náležející zlých věcí rodičů neposlušní, nemoudří, smluv nezdrženlivý, bez vší lásky a slitování. Kteří vědouce o tom sváru Božím, právu Božím, že ti, kteří takové věci činí, hodní jsou smrti. Avšak netoliko ty věci činí, ale i jiným též činícím nakládají. To stačí. Já jsem chtěl jenom, abychom jednou se postavili oproti zde ty opravdové věřící, ty spasení, osvobození, kde Boží pořádek, manželství je zaveden, kde víme, co Pán řekl. Muž se stává otcem a matkou, opustí teda matku a své ženě se přidrží a ty dva budou jedno tělo. Boží pořádek je v církvi zase nastolen. Co ten svět dělá, to bývá přenecháno světu, oni neslyší na kázání, oni neslyší na Boha, oni neslyší na nikoho. Oni své rozhodnutí udělali, ale já jsem myslel, že to bude dobré, když my to oproti sobě postavení jednou uslyšíme tak, jak to v Biblii napsáno jest. A jak již zmíněno, Bůh to manželství zavedl, Bůh v přirozeném všecko seřadil, tu rodinu, muže, ženu, každému všem své místo dal. A proto, bratři a sestry, my, kteří jsme milost u Boha nalezli, jsme také pozemsky viděno do Božího pořádku zavedení. Pro nás platí podle ducha, duše a těla každé slovo Boží tak, jak napsané jest. Věřte tomu, praktikujte to tak a děkujte Bohu Pánu za to, že On nás na konci času milosti ještě jednou všecko zobraznil a my jsme naše rozhodnutí, které On již pro nás učinil, potvrdili a podřídíme se Bohu ve všech záležitostech, v každém úseku my se podřídíme Bohu a jsme Bohem do svatého písma, do toho, co napsáno jest, začlenění. Nech Bůh zvláště všechny sloužící bratry moudrosti, milosti požehná, aby ne na dovíjakých věcech rajtují, nejbrž skutečně všecko
nešeně, vyváženě zjesují, ale hlavně tu radu Boží zjesují a lidu Božímu duchovní pokrm rozdávají. Buďte požehnáni tím požehnáním všemohoucího Boha ve svatém jménu Ježíš. Amen. My povstaneme k modlitbě. Bratr Bůh bude s námi děkovat. Nebeský Otče, my ti děkujeme z celého srdce za tvé vzácné slovo, které jsme slyšeli. My ti děkujeme za to poslání tvého proroka, za jeho službu. My ti děkujeme také za službu bratra Franka, rozdávání tvého pokrmu a zařazení tvého zjeveného slova. Pane, my ti děkujeme za takové muže. My ti děkujeme za to, co jsme slyšeli a vzdáváme tobě čest. Požehnej tvůj lid daleko ve světě, kteří naslouchali, kteří tuto zvěst slyšeli a věří. My ti děkujeme. Ve jménu Ježíše. Amen. Если враг бушует, ты нам кровь даешь, мимо греха и смерти нас ведешь. В этом мире мрачном нам звездою будь, Господь, будь рядом, освещай наш путь. Источник жизни, радости и любви, сердце и душу светом озари. Помощь даруешь, слышишь каждый вздох. Иисус Спаситель мой, Господь и Бог. Скоро мы увидим Божий вечный край. Сердце ликуй же и не унывай. Ропот пусть стихает, а душа поет. В радостной вере наш Господь грядет. Источник жизни, радости и любви. Сердце и душу светом озари, помощь даруешь, слышишь каждый вздох. Иисус Спаситель мой, Господь и Бог. Quelle des Lebens und der Freude Quell, du machst das Dunkel meiner Seele hell. Du hörst mein Beten, hilfst aus aller Not. Jesus, mein Heiland, mein Herr.